Pokud firma začíná s public relations nebo uvažuje o tom, že by si najmula PR agenturu, tak si hlavně musí rozmyslet, co bude říkat, o čem bude mluvit, jestli má dost obsahu, musí si rozmyslet, jestli za těmi skvělými produkty, které má, se schovává i nějaký zajímavý příběh. A potom začít s těmi klasickými nástroji v rámci PR. S těmi, které, řekněme, nikdo příliš nemá rád, ale oni stále fungují, to znamená tisková zpráva, nějaké články. Potom se dá rozjet komunikace na sociálních sítích, kde vlastně na začátku po rozjetí nějakého profilu se dá uvažovat o boostování těch daných profilů, právě o nějakém monitoringu potom sociálních sítí a tak dále. To znamená, ta komunikace na začátku by měla jít krok za krokem a firma by si vždy měla vyzkoušet tu jednu část a když v ní uspěje, tak potom přejít na tu další. My jsme dělali průzkum o roli PR v českých firmách a výhled na roli PR v českých firmách v roce 2016. Ptali jsme se profesionálů a dostali jsme přes 100 odpovědí a vyšlo z toho to, že v podstatě PR je velice důležité pro české společnosti, s tím ale, že české společnosti příliš nechtějí investovat do PR, to znamená, že firmy buď to mají stejný nebo menší rozpočet z roku na rok a z těch výsledků vyplývá, že asi jenom 34% firm bude rozpočet zvyšovat. To znamená, pro ty, pro které je PR důležité a investují do něj víc peněz, mají větší rozpočet, tak to budou ti, kteří potom nakonec vyhrají větší prostor v médiích a odrazí se to i na jejich biznise. Co se trendu týče, tak průzkum ukázal to, že PR je bráno jako důležitá složka marketingu, komunikace, protože lidé z PR jsou zváni do představenstev, na schůzky managementu firmy, je jim představována strategie firmy, to znamená, mohou pracovat s důležitými daty a obecně zase na druhou stranu management bere ta data z PR vážně. Dalším trendem jsou samozřejmě sociální sítě, kde vlastně firmy se na sociální sítě zaměřují, na komunikaci přes sociální sítě. A třetím takovým trendem je to, že pro firmy přestává být důležitá cena při výběru PR agentury, ale je důležitá kreativita agentury a nějaké osobní sympatie a to, že si ty dva týmy, ten interní PR tým a agentura sednou. A cena je až teprve na třetím místě. Zajímavým příkladem takovéhoto synergického efektu je komunikace pro Philips televize, kde samozřejmě pracujeme s novináři recenzují televize, píší o nových trendech, ale zároveň jsme do toho zapojili jak sociální média, tak právě i blogosféru, kde vlastně blogery stavíme na stejnou váhu novinářům a zapůjčujeme jim televize, oni je recenzují, zveme je na tiskové konference, oni jsou strašně šťastní, když mohou přijít a vlastně se ptát přímo lidí z Philipsu a mluvit s nimi. A zároveň vlastně my tyto informace dáváme na sociální sítě, ať už na YouTube, Periscope, Twitter nebo Facebookový profil. Kultura vztahu s blogerem je na takové výši, že vlastně my blogery nemotivujeme žádnými dárky, press tripy a podobně. Bloger je zcela nezávislý člověk, který je v podstatě fanouškem toho daného oboru a vlastně v uvozovkách mu stačí to, když mu dáme k dispozici relevantní, zajímavé, někdy i exkluzivní údaje a on potom s nimi pracuje a naopak si cení to, že ho žádným způsobem se ho nesnažíme uplatit.